podaří se mi dostat ze starého člunu přes luxusní jachty až na letadlovou vojenskou loď? Koukejte se, právě se chystám ukrást svoji první loď. Musím hodně nenápadně, protože je to téhle dvou týpků. Každopádně oni tam nějak tancují, tak si mě snad nevšimnou. Běžíme. Co to je pro vás za loď? Hej, i hned stůj, to je naše loď. Záchranářská. Cože to je vaše? Vaše záchranářská loď? Není to vaše loď. Rychle nasedáme a odjíždíme, lidi. Já mu tu loď nenechám. Tenhle ten záchranářský člun má hodnotu 2000 korun. Myslím si, že je hodně dobrý. Ježdění tady v tomhle člunu není zase tak dobrý, lidi. Jako, nedá se to skoro ovládat. Počkat. Koukejte se na tohle týpko, on má motorový člun. Kámo, nemohl bych si to půjčit? No, možná by si to mohl i nechat, protože já jich mám doma 10. Ale musí splnit jednu nebezpečnou challenge. Nebezpečnou challenge a jakou? Já to dám, nebojím se, lidi, já si to chci nechat, tohle musí mít strašně velkou hodnotu, co mám udělat? Podívej se za sebe, vidíš ten skokánek? Když se rozjedeš na člunu a ten skok zvládneš, aniž by spadl, tak ti tenhle vodní skútr nechám, co říkáš? Cože? Jako zní to trošku nebezpečně, ale jo, já to beru, já to jdu zkusit. Tak hodně štěstí, koukej na moje svaly. Jo, máš hezký svaly, kámo, jdeme na to, lidi, musíme to dát. Tohle, to by byl hodně dobrý upgrade, přece jenom není to žádnej hnusnej člun žlutej. OK, takže musíme se rozjet. Trošku se mi dělá špatně od žaludku, přece jenom jsou tady docela vlny, ale já to dám. Já to dám, musíme se pořádně rozjet. Jedem. OK. Skáčeme a nesmíme spadnout. Nice, dali jsme to. Kámo, dal jsem to. Au. Tak si ten člun nech, stejně jich mám hromadu a už mi dej pokoj, jdu na oběd. OK, tak jo. Tak díky, šéfe. Lidi, koukejte se, co jsme získali. Vodní skútr. Tenhle vodní skútr má hodnotu kolem 300 000 korun. Takže já si myslím, že je to hodně dobrý upgrade. Jdeme se pořádně projet. Paráda. Ty vlny jsou úplně obrovský. Koukejte se na tuhle loď. To je lepší než nějaký vodní skútr. Přece jenom je tam mnohem víc místa. Myslíte si, že by to se mnou ta paní vyměnila? Madam, stůjte. Máš hezký vodní skútr. Jo, líbí se vám, to jsem rád, hele, nemohl bych se stavit za váma na loď, chvilku bychom pokecali. Doufám, že mi to vymění, lidi. Jo, klidně, pojď nahoru. OK, už jdu. Teď musím skočit do vody, ale to vůbec nevadí. No, abych vám řekl pravdu, tahle ta vaše loď se mi hrozně líbí, nechtěla byste to vyměnit? No to já nevím, myslíte si, že se mi to vyplatí? Přece jenom ten váš skútr je celkem malej, tohle je hodně velká loď. No, madam, to jo, ale zase ten můj skútr je rychlejší, to sama víte. Oh, to máte pravdu. No, já opravdu nevím. Lidi, jak jí mám přesvědčit? Když tahle ta vaše loď hrozně smrdí, to necítíte? Teď kecám. Smrdí? To myslíte vážně? No jasně, fuj, tady nějaká mrtvá ryba, nebo tak něco. Tak to ne, já smradlavou loď nechci, tady máte klíče. Díky, madam, tady máte vy od toho skútr, užijte si ho. Děkuju. Uhoho, lidi, pecka, koukejte se, co jsme získali. Tahle ta loď má hodnotu 600 000 korun, takže já si myslím, že je to dost dobrý a můžeme na ní stát. Na tom skútru jsme museli pořád jenom sedět, měl jsem nohy v mokru, moc se mi to nelíbilo. Neexistuje nic lepšího, než se projíždět v téhle lodi po vodě, to je úplně úžasný. What? Tohle to vypadá taky dost slušně. A proč je s tím vůbec venku, proč v tom nejezdí, jdeme se poptat. Pane, krásná loď? Jo, hodně se mi líbí, máte dobrý vkus. O, prosím tě, kdybys věděl, co se mi stalo. Já už na to chci zapomenout. A co se vám stalo, pane, proč jste tak smutný, když máte takovouhle krásnou loď? Na té lodi mi umřela manželka. Já už s ní nechci mít nic společného, ale jinou nemám. To je smutný, pane, to je opravdu smutný, ale lidi, co kdybych mu ji vyměnil? To bude určitě rád, udělám dobrý skutek a zároveň získáme o hodně lepší loď. Ta moje oproti té jeho docela trapná. Koukejte se na tuhle loď, já vám ji přivezu, nebo vidíte ji tam ve vodě.
nechtěl byste náhodou tamtu? Tam nikdo neumřel. Jo, to bych chtěl. Mě to trhá srdce. Opravdu jo, tak počkejte tady. Já mu ji přivezu hezky na břeh, lidi, tohle. Jestli tohle klapne, tak budu hodně šťastný, protože ta jeho je tak minimálně dvakrát dražší. Pane, tady máte, koukejte se, je hodně dobrá, že? Já s ní mám super zážitky, ale to, co se vám stalo, je hrozně smutný a já vás v tom nechci nechat. Vy máte tak dobré srdce. Tady máte klíče. Díky, pane, tady máte vy moje a užijte si novou loď a už se schopte. Ona je na lepším místě. Jo, díky. OK, tak jdeme do téhle lodi, lidi. Nasedáme. Hop, tak tohle to je úplně jiný kalibr. Tohle je plachetnice. Není to žádná luxusní jachta. Ale je úplně krásná. Koukněte se, jak jezdí. Tahle ta loď má hodnotu přes 3 miliony korun, takže já si myslím, že je hodně slušný. Jedem. Koukněte se, jak už jsem daleko od břehu. Skoro ani není vidět, to je šílený. Co to tam vidím za loď? Koukejte se na ní. Tam je přede mnou nějaká hustá jachta. Tak ta má větší hodnotu než to, co mám já. Myslíte si, že ji můžu nějak získat? Halo, já přijíždím v Bíru. Jak se máte? Já se mám dobře. To vypadá skvěle, lidi, ta se mi extrémně líbí. Jestli chceš, tak se k nám stav, máme tady party. Cože, party? Tak jo, tak já se za váma stavím. Jdeme tam, lidi, musíme to tady proplavat, ale to nevadí. Už plujou, všechno nejlepší. Vůbec tam nejdu pro to, abych tu loď získal, chci jim jenom poblahopřát, fakt. Tyjo, tady je to úplně obrovský, mega se mi to tady líbí, co tady probíhá. Ale tady je velká narozeninová party, kámo, bav se a užívej, když je to léto. Jo, to se budu bavit, jdu se kouknout nahoru, je to tady hodně hezký. Koukněte se, kolik je tady lidí, bavíte se? No jako celkem jo, ale ten řidič neřídí vůbec dobře, je mi špatně od žaludku. Jo, ten řidič téhle lodi to nezvládá, jo, tak já bych ho možná mohl nahradit, ne? Nikoho nahrazovat nebudeš, já to tady hlídám, řidič je profík, tak to nech na něm, je to jeho lod. Jestli se ti to nelíbí, běž zpátky na tu svoji starou hnusnou plachetnicu. Ne, v pohodě, pane, mě se to i líbí, já se neskutečně bavím, party, huhu. Au, musíme tu loď nějak získat, ale jak? Pane, tohle je vaše loď, máte ji opravdu krásnou. Ale děkuji, já jsem multimilionář, tohle je krásná jachta, že ano, má hodnotu přes 10 milionů korun, jsem hodně velký boháč. Cože, přes 10 milionů, jo pane, je hodně hezká, nemohl bych si ji zkusit řídit? My jsme tě vyzvedli také na lodi, že, ty bys to měl zvládat. Tak si to zkus, ale nevybourej nás. Jo, nebojte, pane, nebojte, já jsem dobrý řidič. OK, lidi, teď je musíme nějak z té lodi zhodit, aby mi zůstala, ale to asi nezvládnu, ne, hodně stabilní. Já tuhle loď potřebuji nějak ukrást, počkat, jeden už spadl, musíme zhodit úplně všechny. Koukejte se, oni už padají, potřebuji, abych je všechny pozazoval, musíme s nimi úplně třást. Počkat, oni úplně všichni popadali do vody. Nice, my jsme získali tuhle tu obří jachtu, která má hodnotu přes 10 milionů korun. Jdem se v ní pořádně projet. Koukněte se, jak je obří, to je úplně neskutečný. Teď už nás vezmou do jakéhokoliv bohačského paláce tady s touhle obří lodí. A ještě k tomu jezdí mega rychle, jedem. Nebo spíš plujem? Právě, mám namířeno za jedním kámošem, nebo jakože my se moc neznáme, ale on je mega bohatý a má nějakou obří jachtu. Tohle by měl být jeho barák a tady je ta jachta. Wow, to je ještě lepší než ta moje. Koukněte se, on tam má dokonce i bazén. Já s ním půjdu pokecat a zkusím ho nějak nenápadně ukrást, protože něco takovéhohle potřebuju. Ta má ještě větší hodnotu než ta moje. Tak mi držte palce, ať to vyjde, jo? Potřebuju to ukrást. Jdeme za ním. Tohle je on. Nazdar, kámo, jak pak se máš? Co říkáš na moji loď? Líbí se ti? Ale ta je hezká. Skoro jako ta moje. Až na to, že ta tvoje je o dost levnější. ty se mi jako směješ. Já jsem myslel, že jsi mě pozval na návštěvu a ne, že se mi chceš vysmívat, kámo. Ale to byl jenom hloupej vtip. Pojď nahoru, brácho. My milovníci lodí si přece rozumíme. Jo, to máš pravdu. Tak jdeme. No máš to tady opravdu hezký a mohl bych se zeptat, kde jako necháváš klíče a tak. Docela by mě to zajímalo od lodí. Co to je za hloupou otázku? Ty mi tady chceš něco krást? To snad ne, brácho. Ne, to byl jenom vtip, to byla vtipová otázka. Já jsem to nemyslel vážně. Lidi, to jsem se ptat asi neměl, že tohle to byla hloupost. Musíme to tady nějak projít. Budeme se podívat na balkon a chvilku si lehnout. Máš tady krásný výhled na mě.
město. No jasně, před chvílí jsem obědval, chce se mi trošku spát. Tak jdem, kámo. Tyjo, ty máš dokonce bazény tady. Ty máš tak dobrý dům. Myslíš si, že je lepší tvoje loď nebo tenhle barák? Ale mám rád obě, jdu si hodit šlofíka, jo. Tak si tady taky chvilku počiluj, pak půjdem na tu projížďku. Jasně, jasně, kámo, jasný, neboj. Jen se vyspě, ať seš plný energie. Tady jsou nějaký další jeho kámoši. OK, on už usnul? Nemá ty klíče u sebe? Sakra, nemá. Sorry, že jsem do tebe žduchnul. Já jsem se leknul, brácho, já jdu znova spát, jsem trošku opilej, haha. To nevadí, kámo, to nevadí. OK, takže on už zase spí a jdeme to tady prohledat. Kde pak by mohl mít klíče? Tady na stole nic není. Já tu jachtu potřebuju, lidi. Já tu jeho jachtu chci, vidíte, jak vypadá. To je mnohem lepší než ten můj křáp. Oproti tomu, co má on, je to moje křáp, co si budem. Tady taky nic není. Kde jsou proba klíče? Jsem docela naštvaný, už odsaď si vypadnou, dřív než se probere. Že by to měl třeba tady u stolu? Taky tady nic nevidím. Kde je jeho pokoj? Podle mě to má u něj v pokoji, ne? Tady? O, to bude tady bez tak. To bude bez tak někde tady. Tady nic není na záchodě, tady je koupelna. U postele taky nic. O můj bože, kde pak má ten klíč? O, máme to, lidi, máme ho. Teď už můžeme odejít. Hej, komu se tam hrabeš? Stůj. Jdeme, co? Kdo na mě mluví? O můj bože, nazdar, kámo, jak se máš? Ty jsi mu hrabal ve věcech, musím tě prohledat. No jasný, že mě můžeš prohledat, tak. Rychle zdráme, lidi, zdráme, co nejrychleji pryč. Doufám, že jsem ho vypnul, aby na chvilku omdlel. Tak skočíme dolů a rovnou na jachtu, hop. Tak, a tady se to, jsme vevnitř, jak se s tím proba jezdí? Jedem, lidi, koukněte se, co jsme ukradli, pak si to trošku prohlídneme, teda až odjedeme dál od tohle týpka. To je neskutečná jachta, koukněte se, jak je obří, můj bože, tahle ta jachta má hodnotu kolem 300 milionů korun. Jo, já vím, je neskutečná. Jdeme si ji trošku prohlídnout, zajímá mě, co jsme získali, lidi, a můžeme získat vlastně i něco dražšího. Já doufám, že jo, protože nechci zůstat u tohle. Ale tady úplně všechno, tady máme bowling, máme tady bar, potom tady máme posezeníčko. Tohle je ta nejlepší jachta, co jsem kdy v GTAčku viděl. O můj bože, tohle je tak luxusní. To za ty peníze určitě stálo, my jsme totiž neplatili vůbec nic. A tady máme i výřivku, nice. Každopádně já to vidím tak, že si půjdu na chvilku zdřímnout. Už jsem celkem unavený, mám tady televizi, tak si jdeme odpočinout. O lidi, krásně jsem se vyspal. Jdeme se podívat, kam teď pojedeme. O můj bože, co tady dělá válečná loď? Prosím, nestřílejte! Já jsem tady v míru! I hned se nám vzdejte! Tuto loď jste ukradl! Jinak vás i hned zničíme! Já se nikomu vzdávat nebudu, lidi, já mám zbraně! Nikomu se nikdy nevzdám! Tahle loď zůstane moje! Bum! Utočíme! Tohle je moje loď! Ak, počkat, potom můžu ukrást tu jejich! Jdeme tam, jdeme jim ji ukrást! To je nějaká marinácká obří loď, víte, jakou má hodnotu, to je pro mariňáky! Kde je někdo další? Tuhle loď teď přebírám já, nikomu ji nenechám. Jdeme nahoru, musíme to tady prozkoumat. Je tady někdo další nebo ne? Já doufám, že ne, nechci už nikomu muset ublížit. Tady je poslední, i hned mi dej klíče od téhle lodi, odteď je ta loď moje, jinak budu muset vystřelit. Já ti žádný klíč nedám. Jo, naval mi klíč, říkám, i hned mi naval klíč. Mám ho v zadní kapse, už mě nemlaď, prosím. No si myslím, tak, máme ho, paráda. Už mě nech být, měl jsi mě ho dát rovnou, vůbec se ti nemuselo nic stát. A teď jdeme s touhle lodí odjet, lidi. Koukněte se, jak je obrovská. O můj bože, co jsme to získali za loď? Koukejte se na to. Tohle je nějaká obří armádní loď. Tahle ta loď má hodnotu 41 miliard korun, ale já u ní ani zdaleka neskončím. Musím získat ještě nějaký další armádní lodě, protože ty jsou úplně neskutečný. Oh no, to, co vidím přede mnou, se mi vůbec nelíbí. To je další armádní loď. Oni po mně určitě jdou, protože jsem tuhle ukradl. A tahle je ještě větší a dražší. Potřebují nějak získat. Já přijíždím v míru. Tady poručík Bouchal. Poručík Bouchal, nechte ho jít k nám na palubu. Vypadá to, že mě přijmuli v míru. Lidi, ta jejich loď je mnohem lepší než ta moje. Jdeme tam. Dobrý den, to jsem já, poručík Bouchal. Zdravím. Koukněte se, jak je tahle ta loď neskutečně vybavená. Poručíku Bouchal, proč nemáte uniformu? Vy lžete. Vůbec nelžu, pane, vůbec. I hned mi naval klíče o téhle lodi. Dělej. Tady jsou, hlavně mě nemlaď. Jo, nebudu, to určitě, lidi, jdeme do téhle lodi, jdeme ji ukrást. Wow, koukejte se, co jsme získali za letadlovou loď. Tahle letadlová loď má hodnotu víc než 100 miliard korun. Děkuji vám za sledování videa.